Zkoušeli jste si někdy hledat svoje příznaky a zjistili jste, že máte to nejstrašidelnější duševní onemocnění ze všech? Je hodně snadné se ve všech těch psychiatrických diagnózách ztratit a proto bychom s vámi chtěli nasdílet některé varovné signály, které se pojí s duševními obtížemi. První takovou oblastí je spánek. Ať už večer nemůžete usnout, protože se vám v hlavě honí myšlenky, nebo se v noci probouzíte s nočními můrami, případně se ráno zbudíte a už nemůžete usnout a jste z toho potom unavení, což se zároveň promítá do vašeho soustředění se v práci nebo ve škole, schopnosti zapamatovat si nové informace a obecně učit se. Další takovou oblastí je nálada. Může to být dlouhotrvající smutek, od kterého mi nic nepomáhá, nějaký vztek, velká podrážděnost, případně intenzivní úzkost, které se nemůžu zbavit. To má potom vliv na naše sociální vztahy. Můžeme mít tendenci se vyhýbat blízkým, stranit se, uzavírat se do sebe, nemluvit o svých problémech. A posledním takovým varovným signálem je i sebepoškozování. Tyto signály můžou znamenat, že si já nebo mý blízcí procházíme nějakým náročnějším obdobím. Nemusí to hned znamenat, že mám duševní onemocnění. Je v pořádku se v takové situaci více opečovat, věnovat se více psychohygieně, anebo pokud si nejste jistí, obrátit se na odborníka.